Dobrý den, milí diváci, vítám vás u sledování aktuálních zpráv z našeho regionu. Velvyslankyně Slovinské republiky zavítala do Zlínského kraje. Mimo jiné se tady sešla s hejtmanem a projednávala spolupráci v oblasti hospodářské i kulturní. Česká republika totiž ve Slovinsku patří k nejvýznamnějším zahraničním partnerům. Její excelenci Smiljanu kněz přijal 5. června v Baťově mrakodrapu hejtman Stanislav Mišák spolu s dalšími představiteli Zlínského kraje a ředitelem úřadu regionální hospodářské komory Jiřím Zezulákem. Velvyslankyně Slovinské republiky sama iniciovala návštěvu, aby našla nové příležitosti pro posílení ekonomických vazeb. Česká republika je totiž pro Slovinsko 8. nejvýznamnějším zahraničním partnerem. Nejdřív bych chtěla pozdravit vaše publikum té slovácké televize. Je to moja první návštěva v Zlínském kraji, takže jsem opravdu moc ráda, že se můžu setkat oficiálně s panem hejtmanem a jeho náměstky. Hejtman Stanislav Mišák představil Zlínský kraj a zdůraznil, že je třeba podporovat spolupráci firem, které by měly jak v regionálním, tak i v mezinárodním měřítku usilovat o spojenectví, ne si pouze konkurovat. Můj záměr je především navázat kontakty, vidět, jestliže máme možnost posílit spolupráci v oblasti hospodářství a kultury, protože mezi Českou republikou a Slovinskem je obchodní spolupráce opravdu skvělá. Co se kultury týče, velvyslankyni zaujala evropská kulturní stezka svatých Cyrila a Metoděje, do které by se mělo začlenit i slovenské město Celje. Ráda by také dál rozvíjela spolupráci v oblasti umění. Minulý rok byla tady v muzeu výstava architekta Borisa Podreky, který pochází, to je takový středoevropan, pracuje v Vídni, ale pochází z Trsta, narozen slovinské matce a tak dále. Takže to je to, co máme v oblasti kultury. Česká republika a Slovinsko k sobě mají historicky a kulturně blízko a nejsou ani daleko od sebe. Náměstek hejtmana Jaroslav Drost se v této souvislosti zmínil o spoluúčasti na evropských projektech Dunajská strategie a Baltsko-Jaderský koridor. Jeden z luhačovických hotelů hostil pracovní seminář, který se zaměřil na současnou situaci v cestovním ruchu ve Zlínském kraji. Hlavním přednášejícím byl člen Národní ekonomické rady vlády Petr Zahradník. Jak se vyvíjel cestovní ruch ve Zlínském kraji do konce roku 2012, co lze očekávat v nejbližším období a nakolik můžou stávající situaci ovlivnit sami poskytovatelé služeb pro turisty. Na tyto otázky očekávali odpovědi účastníci semináře, který v Luhačovicích uspořádala Centrála cestovního ruchu jihovýchodní Moravy. Hlavním přednášejícím byl ekonom Petr Zahradník. My jsme zhruba před 2 lety zadali jednomu z nejvýznamnějších českých makroekonomů inženýru Petru Zahradníkovi práci na téma analýzy dopadu ekonomické recese do návštěvnosti Zlínského kraje a pak v podstatě celková modelace recese v systému cestovního ruchu a v segmentu cestovního ruchu právě v podmínkách Zlínského kraje. Včera jsme slyšeli čísla o vývoji hrubého domácího produktu, která jsou opravdu depresivní a samozřejmě, když se občas hovoří o tom, jak se HDP a jeho vývoj promítá do životní úrovně lidí, tak je to třeba právě zde, že zkrátka dobře lidé nemají dostatek peněz na to, aby si mohli užívat volného času v turistice, zařízeních a samozřejmě, že ubytovatelé z tohoto titulu cítí značný pokles tuzemské poptávky. Podle člena Národní ekonomické rady vlády Petra Zahradníka se ovšem všeobecná recese neprojevuje v oblasti cestovního ruchu ve Zlínském kraji tak výrazně, jako v jiných oborech nebo teritoriích. Výpadek tuzemských návštěvníků totiž kompenzují ti zahraniční. Přesto i hoteliéři a provozovatelé dalších služeb pro turisty pochopitelně pociťují. Já si myslím, že v současné době krátkodobé řešení je skutečně orientovat se na ty země, které nejsou krizí tak silně postiženy, respektive dokonce na ty země, které docela slušně rostou. Konec konců naštěstí je to vlastně celé okolí České republiky. Velmi výrazným způsobem v poslední době pomáhá ruská klientela, čínská klientela. Dlouhodobým receptem je podle Zahradníka oživení ekonomiky. To ovšem nenastane dřív než za rok. Následující měsíce budou tedy pro domácí firmy závislé na cestovním ruchu velmi těžké. Zvláště když konkurence z jihu Evropy, třeba z Řecka, pod vlivem ekonomické recese snížila výrazně ceny. Klienti domovů pro osoby se zdravotním postižením se 5. června sjeli do Starého města. Přijeli podpořit své favority, kteří vystoupili v rámci pěveckého festivalu pro handicapované talenty.
Nad oblaky aneb každý může být hvězdou. Tento trefný název doprovází originální pěveckou soutěž už 4 roky. Prosadit se v ní snaží lidé s handicapem. Ti ze Zlínského kraje se začátkem června opět jeli do Společensko-kulturního centra ve Starém městě a předvedli, co v nich je. Tady představitelé zástupce z Valašsko-Mezříčska, z domova v Zašové, jsou tady i zástupci třeba z okresu Zlín, ale i samozřejmě z Uhersko-Hradišťska, protože právě v tomhle regionu je hodně koncentrovaná péče osoby se zdravotním postižením a proto přirozeně i nejvíc účastníků je z Uhersko-Hradišťska. Moderátorské role se ujal ředitel domova pro seniory Buchlovice Antonín Gajdoš. Na pomoci přizval skvělé pomocnice Rostomilou Lucku Zemanovou a vedoucí sestru Ludmilu Hájkovou. Výkony soutěžících, kteří překonali trému, odvážně vstoupili na jeviště a ukázali nadšenému publiku, jak moc je zpěv baví, hodnotili zkušení porotci. Porota bude rozhodovat o 5, řekněme, ne vítězích, ale navržených do celostátního kola za patronátu zpěváku Bastiena, Absolonové a Kornové. Kromě krajské radní Taťány Nersesian do poroty usedla také tvář celé soutěže ve Zlínském kraji Leo Machala. Ten nasbíral zkušenosti v semifinále československé Superstar. Hodnotí se projev, čistota hlasu a prostě celkový dojem. Skvělý výkon předvedli Jiří Vašíček z Otrokovické naděje, Jan Pokuta z domova pro zdravotně postižené v Zašové, Jan Horvát z Velehradského Vincentina, Renata Vaníčková z DZP Velehrad Salašská a Olga Zelená z Kvasic, která si zároveň vyspívala účast na slavnostním koncertu. Ten se pod patronací Báry Basikové uskuteční 7. prosince v Luhačovicích. Pravděpodobně všichni postupující budou reprezentovat Zlínský kraj v celostátním kole pěveckého festivalu Nad oblaky. Finále se uskuteční 19. září v reprezentativních prostorách Moravské filharmonie v Olomouci. Během uplynulého víkendu převzala symbolicky vládu nad Rožnovem pod Radhoštěm armáda České republiky. Letošní jubilejní ročník Rožnovské Valašky nabídl 3denní program, ve kterém se představilo 800 účinkujících z Evropy, Ameriky i Afriky. Festivalovou sezónu v Rožnově pod Radhoštěm zahajuje každoročně Rožnovská Valaška. I letos se sem sjeli folklorní soubory z nejrůznějších koutů světa. Nejdelší cestu vážili na Moravu Kostaričané, kteří na sebe strhávali pozornost diváků v sobotu dopoledne na Masarykově náměstí. Hudbou i tancem jim konkurovali soubory ze Slovenska, z Moravy i Čech. Pražská Rosénka se folkloru věnuje už 30 let. Zpracováváme Uhersko-Hradišťsko a Moravsko-Slovenské pomezí, protože naše vedoucí, původní vedoucí zakladatelka souboru Radka Baboráková se narodila na Uhersko-Hradišťsku, její tatínek byl Jarin Staněk, primář Hradišťanů, a když se vdala do Prahy, tak jí to prostě strašně chybělo. Z náměstí se muzikanti, zpěváci i tanečníci vydali průvodem do dřevěného městečka. Tady festival pokračoval až do neděle, kdy armáda vrátila zástupcům vedení Rožnova symbolickou vládu nad městem. Hejtman Zlínského kraje Stanislav Mišák ocenil při této příležitosti pamětní medailí Josefa Gajdoše. Za jeho osobitý přínos, co se týká folkloru a vůbec udržování kultury tady v našem kraji. Jubilejní 20. Valaška nabídla návštěvníkům Valašského muzea v přírodě nabitý 3denní program. Na několika scénách se vystřídalo asi 800 účinkujících. Co se týče počtu souborů, měli jsme 15 folklorních souborů domácích, 3 soubory zahraniční, nejvzdálenější byl z Kostariky, měli jsme soubor z Afriky a měli jsme soubor zástupce ze Slovenské republiky. A kromě toho se zde představilo 5 skupin historického šermu. Letošní ročník festivalu se konal v rámci oslav 90. výročí zahájení pravidelného vysílání Českého rozhlasu. Ten příští by měl podle organizátorů připomenout 60 let trvání uměleckého vojenského souboru Ondráš. Magazín ze Zlínského kraje pro vás přinesl řadu zajímavých reportáží. Redakce Televize Slovácko vám děkuje za pozornost. Na viděnou u dalších pořadů.